Pane, ahoj, a je tady únor 2024, jak se máte? Výborně, že jo? Mění se okruh spolupracovníků, mění se lidé kolem vás. Jste spokojení ve své práci, dařit se bude panám, které se pohybují ve službách. A pany, víte, že 10.2. je novoluní ve Vodnáři, že to znamená překvapení a že to pro vás znamená také nějaké zásadní rozhodnutí. Merkur je ve Vodnáři, vaše vládnoucí planeta. Pany, to budou nápady, budete úplně bláznivé a udělejte něco bláznivě, protože vy jste pořád takové upjaté. Pořád někoho chcete kritizovat, přestaňte kritizovat, začněte chválit a uvidíte, jak se na vás okolí bude usmívat. Pamatujte si, že rozčilovat se znamená mstít se na vlastním zdraví pro blbost jiných a pamatujte si, že vy to zvládnete. Víte, že bude v únoru ten nejdůležitější úplněk v daném roce, váš úplněk, úplněk ve znamení Panny. Milé pany, nezapomeňte, že celý rok prochází, nebo dlouhodobě procházíte obdobím černá luna v paně. Vy se transformujete. Teď ještě do toho váš úplněk. Končí nějaká důležitá etapa ve vašem životě. Odstraňte nevyhovující a všechno, co je nové do svého života, přijmejte. Milé pany, vy jste v transformačním procesu, vy se přetváříte a vás čeká nějaký geniální projekt, geniální myšlenka. Jděte do toho, nebojte se, ale abyste mohli začít nově, musíte uzavřít staré. Ahoj.